Dáš si z jedného? Možná, ne? Možu, samozřejmě. Na prokrvení. To nevypadá, že bys nemohla. Že to je po ránu, je to důležité. Tak na zdraví, já budem první. Ano. Ahoj. Tasa. Ale je velká, velká. To tak vypadá jako, tak to bude volno dělat půlky teda, ale tak to bude. Ale on se zdá. To je Já kebych toto, já bych si nešel. Ukáž, tady máš lístek. To si musíš dát na ruku, a pořád se s tím to. Vypore, jsem dodal rukavice. Ty kde máš? Zdravím všechny účastníky silvestrovského pochodu. Po roce jsme se opět sešli, aby jsme podpořili mikroregionální akci, která se koná na sraz všech obcí v mikroregionu s letošním tématem hvězdy. My jsme si vybrali téma souhvězdí vlka, protože máme ve znaku vlka, takže jsme to pojali jako, že jsme všichni hvězdy, celá dědina, všetci občané a jdeme reprezentovat do Novacenovic. Bych chtěl poděkovat všem občanům, kteří se účastní dnešního pochodu a reprezentují obec a samozřejmě taky všem občanům do nového roku hodně zdravího, osobní pohody a hlavně jim poděkovat za účast při všech akcích a při podpoře dění v obce. A s tím, aby jsme si napřes rok užili zase toho silvestrovského pochodu, který budeme pořádat právě my, obec Vlkoš. Tam už budu chodit lidi, tam už se to pozdravit. Uvidíme, zeptáme se, ne?
Snaží sem do prostředka. Ještě jednou, ještě jeden úsměv. Paráda. Prosím vás, ještě nejsem tak všetci pohromadě. Jdeme za svou hvězdu, protože ho máme ve znaku, proto jsou ty hvězdičky, takže všichni jste hvězdičky, kde jsou hvězdní vlka. Kdyby se vám nedotal. Dobře. Jste tam všetci? Takže start se podařil tradičně i s alegorickým vozem Ekoru. Ne, že bychom všichni měli patřit do popelnic. Já vlastně nevím, my jsme... Ani nevím, jak bylo, no. Ten den, jsme to myslím dobře. Aby měli na nás nějakou památku a... Aby se jim u nás líbilo všetkým, to budu z Ratiškovic, z Milotic a Mistřína, z Koronice, z Vlkoše, no. A doufám, že nám toho bude stačit, aby na nás měli památku. A mě se to líbí a je veselo. Tady líbí a je veselo a nám sluníčko trošku zahřeje, aby nám bylo teplo, když jich tady budeme vítat. Připravení, jo. Je? Naši výstosti. Ano. Můžu? Výstosti teda zmrzlá na kost, jako upřímně. Že já kvůli těm svým podanem neudělal ten. Mo
Portos. Ten pan je D'Artagnan? Ano, ano. S kordama oni to umějí, ale polívku míchat to ne. Zrcní z čumáku. Máš štěstí. Ne stát, nelelkovat, dělat! Tady se nebude stát a točit tady kotel, pálit a ergot! Ergot, nestát, nelelkovat, dělat něco! Tady je, tady všecko! Yeah.
provincii, co tak srdce udá. Přijme šej, snad mám kápa, Děkujeme. Ano, je to výborníček. To je stupeňka do nebe. Super. Prosím. Děkuju. Jo, dobré. Díky. Kluci, tady ukazujte holky. Dobrý, díky. Vítajte u nás, ukažte nám pásky. Thank you.
Vy jste nádherní, já jsem celá,
Tak jsme dorazili do Vacerovic, zvládli jsme to perfektně, nikomu se po cestě nic nestalo, jenom babi ještě jsou na záchodě některé, ale oni dorazí. Zdravíme Vacerovice! Ahoj, štantula. Ahoj, štantula. Mám tady zdravici, mám ti ju přečíst. Samozřejmě, my čekáme na zdravici. Poslu. Nebavíce. Ano, ticho. A i mapu jsme si vzali, protože nejsme žádní malí blbci. Naše poselství a zdravice dorazili do obce Vacerovice. Vacerovická dědina je jak růžička ze souhvězdí vlka. Přiletěla sem nejedna vlkovská hvězdička. Kdybychom neletěli kolem skoro nic, bylo by nás ještě víc. Z jižní nebeské dály, s okrajem Mléčné dráhy, doletěli jsme sem přes les od železniční Vlárské dráhy. Po cestě potkali jsme kometu kolem velkého vozu a už jsme tu. Ve vlkovské stanici ucítili jsme Vacerovickou slivovici. Starostka je tady Bačíková Jana. Ona je moc ráda, že jí Frantanová kryje záda. A je to v prdeli. Pracovitá žena je to velice. Do roku tu bude stát nová radnice. Vacerovci hostí u nás celý mikroregion Nový Dvoreček, aby každý okoštoval od vašeho kůseček. Komu se koláče v hubě zadrhne, tému svařátr z paty vytrhne. Gulášů plná kotlina, co navařila celá dědina. Žádný švindl, žádný kvapík, pochválil by babica i sapík. Přesuňme se teda o kus dál na hasičský areál, kde bude pokračovat Silvestrovský hvězd seriál. Děkujeme za pozvání a přidáváme přání. Hodně zdraví v novém roce, ať nám světá kalizace! To vás ze souhvězdí vlka přejí vlkovské hvězdy a hvězdičky! Tak pojďte vlkošáci, těšíme se na vás! Tady. Užijte si to! Díky, Koštole, jak je tvojí mátre. Šmara, povolejte, dají vám to tak. Já vám musím na hvězdu. A nejsme na nově, pro Boha. Tak zdravíme, Vlko, zdravíme. Hlavně si to užijte. Zdraví, ahoj, ahoj. Děláme druhý kolo, takže to je kolik, dva výročí, víc, 13 Tak zdravíme, Bokoš, vy máte nádraží. Продолжение следует...
Rodičky, rodičky, co pak nám dal hlas? Kašpárek maličký, neboj je na nás. Rodičky, rodičky, kdo pak, kdo, co to zvoní mi? Maminčiny, písničky, Vánoce a sní. Takže do nového roku, všechno nej, zdravíčka, štěstíčka, celé dědině. Vážení bratři a sestry, když jsem v roce 44 se přihlásil do československého vojska, byl jsem generál Sergej Inger hlavním velitelem branné moci. V té době jsem ovšem netušil, o koho jde a jaký je to člověk. Postupně jsem docházel k poznání, že se jedná o extrémně pracovitého a svědomitého důstojníka, hodného toho označení. Jako další osud posvození byl, bohužel, jako u více z nás, jiný, než jsme si představovali. A zřejmě ji zasloužili. Generál Inger se dočkal odsunutí na nevýznamné pozice a posledně byl donucen k emigraci. Jsem velmi rád, že se to stalo již tradicí, že se každý rok zde ve Vlkoších koná tento memoriál. Je to rehabilitace nejen pro toho důstojníka a významného příslušníka odboje, ale i satisfakce pro ty veterány, který postihl osud stejným nebo podobným způsobem. Sám jsem syn ruského legionáře a byl jsem strašně rád, že můžu vstoupit do československé armády. Odměnu, protože jsem věděl, kde jsem, a odměnu, že jsem říkal pravdu, jsem byl vyznamenaný, že jsem dostal 7 let Jáchymova. Děkuji za pozornost. A nyní, jako tradičně, každoročně bude následovat kladení věnců u pamětní desky generála Ingra v režii podplukovníka Kubína. Vás zvu k tomu dalšímu malému slavnostnímu aktu na místní nádraží Českých drah. Děkuji vám.
A jsem ráda, že jste přijali naše pozvání a přišli i na toto místo. A předám slovo člověku, který má skutečně co říct o panu doktoru Macháčkovi. Je to kulturní nestor našeho kyjevského Slovácka, dlouholetý přítel pana doktora, náš pan doktor Dungera. Dámy a pánové, vážení hosté, doktor Karel Macháček patří nepochybně Vlkoši, kam se jeho tatínek přednosta stanice přistěhoval s rodinou v roce 1920. Karlovi, který se narodil v Brandýse, byly 4 roky a prožil tu své dětství a studentská léta až do svého odchodu do imigrace v roce 1939. Už od studentských let byl Karel díky svému šarmu a organizátorským schopnostem vůči osobnosti mezi svými vrstevníky. Všichni, kdo se aspoň jednou setkali s doktorem Karlem Macháčkem, nezapomenou na sílu jeho osobnosti, která byla směsí moravské srdečnosti a anglického gentlemanství. Byl to člověk, který dovedl naplnit svůj život smysluplnou prací, ať už žil v Čechách nebo v Anglii. Děkuji vám za pozornost. Nyní poprosím jednoho z našich hostů, syna pana doktora Macháčka, jestli by nám chtěl říct několik slov. May I ask you, Jim? Dobrý den. I am... I am proud to be here in Vlkoš. Jsem velmi hrdý být tady ve Vlkoši. I am... very proud to be here to see Vlastna, who I have not seen for 4 years. Jsem také velmi šťastný, že tady vidím svoji tetu Vlastu, kterou jsem neviděl 4 roky. And I am very, very proud of my father. In England today, this Sunday, it is Father's Day. Jsem samozřejmě velmi hrdý na svého otce. Dneska je se v Anglii slaví svátek otců. So I say to you all, thank you. Děkuji. Děkuji. Nyní tedy bychom přistoupili k odhalení pamětní desky. Prosím. Bych poprosila o několik slov našeho pana starostu, pana Jaroslava Kozáka. Dámy a pánové, jsou velmi rád, že jste se setkali u této budovy, kde pan doktor Macháček prožil svoje mládí. Asi před 5 lety jsem s ním navštívil tuto budovu, podíval se do svého bytu, který vlastně neviděl od roku 39, kdy opustil naši republiku. Byl velice dojatý a vzpomínal na mládí ve Vlkoši a vyvobovali se mu krásné vzpomínky. Proto jsem rád, že jsme mu dneska odhalili tuto desku,
aby připomínala budoucím, že tady tento člověk žil. A chtěl bych vás poprosit, aby jsme vzdali úctu panu Macháčku minutou ticha. Děkuji vám.